Podzimní atmosféra, vůně svíček a desítky vydlabaných dýní proměnily ve čtvrtek 6. listopadu prostory před školními budovami na ulicích Mlýnská a Masarykova v kouzelné a přitom trochu strašidelné místo. Žáci a učitelé se sešli, aby představili své originální výtvory a společně zapálili dýňová světýlka, která ozdobila vstupy i prostranství před školami. Na akci se žáci připravovali s velkým nadšením už několik dní předem. Každá třída měla možnost vydlabat a vyzdobit dýně podle vlastní fantazie. Objevily se klasické usměvavé tváře, ale také netradiční motivy zvířat, pohádkových postav či strašidel. Slavnostní rozsvícení dýní, které proběhlo za hojné účasti rodičů, doprovázela příjemná atmosféra a vůně teplých nápojů. Účastníci si mohli vychutnat dětský punč, teplý čaj i kávu, které přišly vhod v chladném listopadovém podvečeru. Po zapálení svíček se okolí školních budov rozzářilo desítkami světýlek, jež svítila až do noci a vytvořila nádhernou podzimní podívanou. Chtěli jsme, aby si děti užili nejen tvoření, ale i společnou chvíli se spolužáky, rodiči a učiteli. A myslím, že se to povedlo, uvedl ředitel škol magistr Pavel Grinwald. Škola děkuje všem rodičům, kteří pomohli se zajištěním dýní a umožnili tak, aby se do tvoření mohly zapojit všechny děti. Díky jejich ochotě a spolupráci se mohla akce uskutečnit v tak krásné podobě. Dýňová slavnost se stala oblíbenou součástí školního roku a učitelé i žáci se už nyní těší na její pokračování v příštím roce.